Hele. Ale já si můžu natáčet, co chcete. Ale já si to vyrazím. No. Jo, opatrně, jo? Si to zkus. Může. Já to má právo. Tam dáme taky. Je demokracie je. Nemůžeš mi to vyrazit z ruky, víš jak? Za mnou hovorím, jo? Jo, zvedej se. A ty za mnou přijedu, jako... Si to zkus mi to vyrazit z ruky. Přestaň. To se na svá Ty tak hrdina to nebo právo, co? vole. Si to zkus, jo. Dáváme. Ale okamžitě potom mi dej své služební číslo jako chlapec. Dáváme. Co, jako tohle co? Chceš mi to rozbít? Chceš si zaplatit nový telefon, nebo co? Já si umyju boty. Ještě třeba za rok, ale ne tady. Tady chodí lidi, vystupují. No a co, jsme v demokratickém státě, svoboda. Jak kde? Svoboda, no jasně, jak kde? To je přesně ta svoboda podle vás, ty vole. Jak kde, jo? A mě to taky nechal. Já nefotím, já natáčím.